Zdravím všechny hráče a hráčky. A kurva do prdele, já jsem teda debil. Už asi 15 minut tady natáčím tuhle epizodu. Tam se jdu podívat, jestli se to nahrává. Kurva zjistím, že tam mám navolený jinou hru. Každopádně, doufám, že se dneska máte dobře. A půjdeme na nový rán. Tam ten necháme spát, i když byl dobře rozjetý. Pšt. Takže věci, o kterých bych chtěl s váma mluvit. Takže YouTube mi dnes zaslal krásný e-mail. Jo, a v tom e-mailu je vědět, že momentálně spouští novou službu YouTube bez reklam. Což se teda dalo čekat, protože spousta lidí používá Adblock, takže co to pro vás znamená YouTube bez reklam? YouTube bez reklam pro vás znamená, že si vlastně budete platit za to, na co se díváte. Takže to znamená placení subscribeři. Což se dříve nebo později s tím, kolik lidí používá Adblock, dalo čekat. Ale tak říkal. Takže jop, já na tuhle verzi přecházet nehodlám, zatím zůstanu starého dobrého osvědčeného YouTube, ale pokud to nutí, tak bohužel nic nenadělám. Reklamy používám minimálně, i když jako viděl jsem prostě pro svoji zábavu, ne protože bych z toho chtěl mít nějak peníze, tak ale prostě každý musíme za něco platit a jop, i na YouTube to tak je, ne že byste museli platit přímo za upload nebo takhle, ale prostě směřuje to k tomu, že jakmile lidi když začali dávat Adblock, tak prostě YouTube se rozhodl přejít tady k tomu systému a bude se snažit všechny YouTubery, kteří jsou na starém systému, donutit, aby přišli na nový. Pokračujem. O. Svině. Au. Vlastně hitnou, co? Range up. Každopádně moc velice děkuji za vaši podporu, za lajky, za shlédnutí. Moc si toho vážím, za komenty a jop. Pokusím se vydávat videa tak pravidelně, jak vydávám. Další věc, co jsem chtěl zmínit, Space Engineers. Proč nevychází videa? No, jak všichni asi víte, byl jeden takový krásný update, který přinesl potřebu kyslíku ve skafandrech. Což v praxi znamená, že vlastně pokud nemáte udělanou distribuci kyslíku nebo výrobu kyslíku, tak prostě po 15 minutách hnete. Což je teda kurva krásný. Vážně se s tím hrát nedá, takže to budu muset nějak vyřešit. Pracuji na tom. Každopádně bych Space Engineer natáčet chtěl, ale hej. Momentálně. V současné situaci. Jednak teda času a hlavně jsou technické problémy.
zase. A ty už bys. I... Down. Out up. Tohle bude kratší epizoda pravděpodobně, ne že bych chtěl, ale musím ještě do města jinak to uploadnout, takže hej. A chci pro vás vydat aspoň tuhle epizodu, když už nic. Ty umři. Ty krás. Majda. Ještě raz. Au. Jakmile umřem, tak je konec. Bych to rád prodlužoval. Hej. A prostě to nejde. A tam to byl dobrý run, co jsem natáčel předtím. Samozřejmě. Se mi nezapne natáčení, tak jako hej. Asi bych měl zkontrolovat, jestli teďka natáčím, ale... Koho to kurva zajímá? Natáčím nebo ne? Tak se podíváme, já natáčím. Tak je to dobré. Au. Ty mě teda dali jak ťando. No, takže se asi nejspíš dostanu ani k bossovi, ale hej. A potom tohle hra je, že kurva se nasíráte. A to se to nasraní většinou. Toho co tuhle hru hrajete, ale... Why not? Au. Asi jsem mrtvej, nechci to, nechci nic, já ne, že bych to dělal schválně, ale asi jsem. A no, tak už no, tak, ale to ty velký mi. Tak teď jsem mrtvej. Na samozřejmě. No, krásu. No, tak to jsem rozhodně mrtvej. Ale to nemám. Na nic, kolik natáčíme. O takých 20 minut možná. A uvidíme. Takže moc děkuji za shlédnutí této, i když kratší epizody. Budu jenom rád za lajky, komentáře a tak dále. A zase u příštího dílu. Čau.